Dámy a pánové, opět vás vítáme u našeho dalšího podcastu. Mé jméno je Honza Červenka. Já jsem Honza Koubek. A jsme moc rádi, že vás opět po týdnu vidíme. A slyšíme taky na dalších platformách, které nejsou s obrazem. Přesně tak, protože jsme na YouTube, na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast. A dá se to najít. Když budete hledat Meziplyn Podcast, když to budete chtít někomu doporučit, což samozřejmě budeme moc rádi, tak mu řekněte Meziplyn Podcast a už to určitě najde. Nebo ať napíšou Červenka Koubek, taky funguje. To taky funguje. Mimochodem hrozně mě potěšilo, že si nás všimnul štáb 13 sekund. A to je dobrý, viď? A retweetnul, jak se říká, nebo prostě znova poslal do oběhu náš podcast, kde jsme mluvili o bezpečnosti, tak jestli jste ho neslyšeli, tak si ho poslechněte, protože to je docela důležitá věc. Hele, jsem rád, že si nás všimli lidi, kteří se tomu věnují fakt víc ještě vhodně než my. No, já musím říct, že na základě toho vlastně to mělo na těch 13 vteřinách, tak se mě ještě ozvali jako další lidi, kteří za to děkovali. A jak jsme přesně se na tom bavili, že jsme měli strach, jestli to ty lidi vůbec jako bude bavit a zajímat, že to je samý haha, chychychy, tak najednou ta bezpečnost, jo, jako je to v těch lidech něco zanechal. Tak dobře, třeba ještě někdy vyzkoušíme nějaký další vážný téma. Jinak... Kdybyste náhodou v průběhu tohoto podcastu uslyšeli nějaký hrozný zvuky, bušení a takhle, tak se jako nelekejte, protože v bytě nade mnou probíhá rekonstrukce, ale teď se zdá, že já jsem se jich tam zeptal, jestli by nemohli hodinku počkat s mlácením do futer a zdá se, že to utichlo, tak doufejme, že to vydrží. Doufejme, že to vydrží a začneme obligátně. Jendo, jak ses měl minulý týden? Hanzi, minulý týden jsem se měl, stihnul jsem 3 řidičské tréninky, takže jsem, je ti jasný, jsem to měl až jako nad hlavu. Stihnul jsem si přivést nový auto do své garáže, takže to je jako pro mě velká novinka, to mě udělalo velikánskou radost. No a jinak klasicky pracovně musím říct, že dneska je teda čtvrtek, my to vydáme v pondělí, že včera jsem byl hodně smutný z toho Mekyho žbírky, to mě jako, to byla věc, která mě jako zasahla asi víc, jsem si vůbec myslel, takže jsem schválně včera hledal, jakým jezdil autem, protože vlastně si pamatoval, že jezdil s nějakým Nissanem Primera. Já ho měl teďka ale Mercedes. Ale přesně, pak jsem zjistil, že takhle už jako později, už byl větší, dospělejší, takže si pořídil Mercedes Esco Coupé, takže jezdil Escovým kupátkem, což mě dává jako hezký smysl. Jezdil, já jsem to auto viděl ve filmu, v tom filmu Mackey, na kterým jsem byl před, to už je rok a skoro půl, když byly takový ty krátký vary. Ano. Tak tam měl ten film jako takovou napůl premiéru, že jo? Taky jsem měl to štěstí, že jsem pana Žbírku potkal osobně po jednom z jeho koncertů v Brně, v Rondu. Už se dávno jmenovalo Rondo teda, ale protože jsem tam byl s mým kamarádem Vaškem Hnátkem, který ho tímto zdravím, taky podcaster. To je zase hudební publicista, novinář. Ano. A protože se s ním dobře znal, měli společnou vášeň, protože Vašek má taky kapelu, která dělá covery Beatles, nebo respektive hraje starý beatlesácký písničky, tak samozřejmě si rozuměli a znali se, takže jsme pak za ním zašli do šatny a chvíli jsme si povídali. A bylo to neuvěřitelné, jak on, to je tak 2-3 roky zpátky, těsně před covidem někdy. A už to přece jenom nebyl jako nejmladší chlápek, už mu bylo přes 60, tehdy prostě 65, 660. Měl za sebou koncert, který odstál a odspíval na pódiu. Já vím, jak prostě já to jenom hraju na basu a na malých koncertech, nemusím to táhnout. A vím, jak občas bývám vyřízený. A on prostě tam vtipkoval a říkal, jak to bylo fajn a tohle. A prostě byl hrozně v pohodě. A hlavně, když se podíváš, a všem teda doporučuji mimochodem, podívejte se na ten film Mackey. To jsem neviděl, tak to je moje, fakt, to je to, je to no. Fakt jako pěkně udělaný. A tam si teprv jako lidi, kteří třeba jenom znají nějaký písničky a moc o tom nevědí, tak si teprv uvědomí všechny ty souvislosti, co on dokázal, a nemusí to být váš žánr a já nevím co, ale v té době, která byla taková, jaká byla, tak on dokázal dělat hudbu, jakože hity v podstatě, který kdyby dělal kdekoliv jinde na západě anglicky, tak je zná celý svět, protože ty písničky jsou fakt dobrý. Jo. Skvělé postavení. Škoda ho. Hanzi, a tvůj minulý týden? Hele, můj opět minulý... nějaká kontroverze s elektrickými krámama, tady automa. Možná se dostanu ke dvěma věcem. Dneska mě opravdu pobavila. Teď zrovna jsem se vrátil z tiskovky.
kde nám ukázali faceliftovaný Citroen C3 Aircross, který stojí ještě na té staré platformě jako Opel Crossland, ten menší. No. To znamená, že nemůže být vůbec elektrifikovaný, takže tam elektrická verze není. Ale při té příležitosti tam pozvali nového ambasadora značky Marka Ebena. Ano, a on, který on je nový, asi, jako Citroenář. No, dobře, Marek je to Citroenář, ale dostal teďka C5 Aircross hybrid. Tak nás seznamoval se svým, jako se svým hybridním životem teďka. A bylo to úplně boží, protože on tam přišel a říkal, no je to skvělý, já to mám na tý, my máme tu chaloupku u těch Karlových Varů někde, tam mám zahradu, tam to nabijím a pak jezdím po těch Karlových Varech úplně zadarmo. Tichounce, bzučí to, je to super. A ty zástupci značky tam tak jako pokyvovali a říkali, jo, tak fajn. A on říká, a víte, co je nejlepší? Že když jedu do Prahy, tak to má ten benzínový motor, to je na tom nejlepší. A potom říká, no a když potom v té Praze jsem se snažil nabíjet, tak jsem si říkal, jedu na zkoušku prostě tady Stardance, ano, tak u výstaviště, kde se to natáčí, tak tam jako je stojan pre. Tak já jsem sice neměl od pre ten čip, ale říkal jsem si, to nějak půjde. Jo, šlo to, tak jsem si to tam, zaplatil jsem si tam 2 hodiny nabíjení, ty 2 hodiny stále 500 korun. A říkal jsem si, no dobře, to je jak když jedu k pumpě. A pak jsem se vrátil a zjistil jsem, že se mi nabilo 27 kilometrů dojezdu za těch 500. A pak říká, no a teďka, jak začíná být blízkanice, tak víte, ten kabel, on je takový tlustý a dlouhej a když ho položíte na tu zem, on je pak celý mokrej a špinavej a pak když ho vzmete, tak jste mokrý a špinavý vy a když ho dáte do auta, tak je mokrej a špinavý kufr. A teď si viděl, jak tam ty zástupci toho Citroenu stojí. Ale ve skutečnosti potom říkal, že je mu jasný, že to je v začátcích všechno a že se to jako všechno jako tohle postupně asi jako vyřeší. Takže jako tak, to když trochu zachraňoval. Když dostal novou C5, taky bych prostě si nestěžoval. Jako, taky si nebudeš stěžovat, že taky řekneš, jako, že to má nějaký svoje drobný mouchy, ale ve finále je to vlastně hrozně fajn. Mimochodem, ale tak jako to u těch hybridů to moc nebejvá, ale u těch dedikovaných elektromobilů už se začíná objevovat to, že právě ten malej kufr pod tou přední kapotou, kam se jako... Ono v té přídi toho elektromobilu dost často je spousta jako té elektroniky. Ale... Většinou tam zbyde aspoň malý kufr a prostě třeba Ford v tom elektrickém Mustangu, jak má, tak tam ten kufr má vysloveně jako dedikovaný na ten kabel a stejně jako v Pumě vzadu máš pod podlahou takovou tu vanu, tak tady máš vanu, kde máš dole špunt, takže prostě když to máš zamazaný od bláta, tak to tam hodíš a doma potom vezmeš jenom zahradní hadici a rovnou v tom autě to takhle ostříkáš a ta voda s tím blátem pokud uteče. Pokud nebydlíš v paneláku, že jo? Pokud samozřejmě nebydlíš v paneláku, tak o tom už jsme mluvili. No. No a mimochodem, to je druhá věc, že jsem minulý týden byl na tiskové konferenci, kde jsem se krátce projel s Dacia Spring. Jo, o tom jsi taky mluvil a na to jsem byl hodně zvědavej. Na to takže... jsem byl taky hodně zvědavej. To auto je malinkatý, je opravdu malinkatý. Ono vypadá jakože SUVčko, no. Má takový ty SUV jako prvky, jo. Správně, spíš rysy, ale je to opravdu auto segmentu A, já si za sebe jako nesednu, jo. Nebo jako jenom velmi nouzově. Za Hanze si nesednete nikdo, jako. Hele ne, jako já jsem dlouhej, ale jsem zvyklý sedět blízko u volantu, jsem zvyklý se uskrovnit, co se týče mých dlouhých nohou, co to jde v podstatě, jako jo. Takže jako, hele, teď jsem měl Peugeota 5008, a dokázal jsem se posadit do všech třech řad za sebe, ne úplně pohodlně, ale vešel jsem se tam, jo? To znamená, že normální lidi si tam sednou úplně v pohodě, mimochodem 5008 je inzerovaná na webu Peugeotu jako 5008 SUV, a je to, není to pravda, taky zmínil, je to MPVčko, vlastně je to převlečení MPVčko. Nicméně tady v tom Springu já jsem jako za sebe opravdu velmi, velmi špatně, je to auto vysloveně do města, Renault nebo Dacia teda ho tak taky inzeruje, jo, že ten dojezd v městském provozu podle VLTP je 305 km, v mimoměstském to prudce klesne na 230 km, to znamená, že mi to říká, že při normální jízdě to bude mít kolem těch 200, ale víš co, to jako ještě, jako proč ne, spoustě lidí to opravdu stačí, pokud mají kde nabíjet přes den, tak jim to stačí. Městský auto úplně jasný, jasný. Druhá věc je, že to auto je opravdu budgetový, jo, tam, a já, protože už to bylo minulý týden, tak já už si samozřejmě přesně nepamatuju ty ceny, ale myslím si, že 455 začíná, 455 tisíc zdaní začíná ta horší výbava, která ale nemá smysl,
Protože k ní si třeba nemůžeš ani připlatit DC nabíječku. Ta DC nabíječka sice umí jenom 30 kW, ale ono to stačí, protože ta baterka, která tam je, poměrně malá. Ale tím, že to je takhle levný, tak samozřejmě tam nemůžou být žádný jako technický úplně jako vymoženosti. Takže ta baterka třeba není vodou chlazená, nemá vlastně žádný termomanagement, jo, pořádnej. Takže, takže proto se právě nedá nabíjet větším výkonem než těch 30 kW. Samozřejmě, když to budete nabíjet z běžný na zásuvky, jako z 220 no. slabý, tak to bude trvat 14 hodin. To je nesmysl. Takže potřebujete aspoň tří fázy, anebo prostě v lepším případě wallbox. Wallbox vám dáče prodá za nějakých 20 tisíc, nebo jestli chcete fancy, který se dá ovládat mobilem na dálku, tak za 26. Jo? A celý, když si to takhle nasčítáš, ale sranda je, že si už vlastně nemůžeš nasčítat nic dalšího, tak pořád se ještě vejdeš někam jako, no to těsně nad, myslím, těsně nad půl míče, ale jako jde to. Každopádně je to nejlevnější elektrický auto na trhu, ne? Je to nejlevnější elektrický auto na trhu a myslím si, že ještě nějakou dobu bude. Každopádně ty prachy si koupíš dvě Sandera. Koupíš. A no nic, bychom zase... Koupíš a v Sanderu například dáš na střechu zahrádku. Tady máš nosníky, které ale jenom vypadají jako nosníky, jsou to jenom designové prvky a stříčka tam přidělat žádná nejde. Jo? Já jsem na ten Spring samozřejmě koukal, po tom, co jsme spolu tady o něm mluvili, tak jsem si chtěl doplnit vzdělání a říkal jsem si, jako, že do mě se to bude asi moc fajn. Má to skvělý, že se tomu hodně vylomějí kolečka jo, a skvělý jo, takový jako hbitý a tak. Na druhou stranu, když jsem viděl, že to zrychlí na 50 km za hodinu, na 50 za necelý 6 vteřin, ale na stovku, tak to zrychlí za necelých 20 vteřin, je to přesně 19,1. A to musím říct, že s tím bych asi úplně třeba nechtěl v Praze ležet na obchvat. Jako, nebo... Ale to auto tak. má výkon 44 koní. A točí moment 125 Nm, který je ale samozřejmě, jak to u elektromotorů bývá, je tam jasný. Okamžitej. Takže ten prvotní rozjezd z toho, z té křižovatky je slušný. Ale musím říct, že my jsme byli, ta tiskovka byla, co to, to není Jesenice, je to kousek, kousek od toho, od R0, jak vyleze z těch tunelů od Vltavy nahoru, jak se jede, jako kde je jedničce, tak tam někde... Zdraslav, jíloviště. Jak má náš skoro šéf tam zaparkovaný letadlo na tom letišti, víš, kde myslím? Točná. No, kousek za Točnou. To není můj šéf. Super. No, dobře. Tak, hele, tak jsem tam jako vyjel a oni nám dali nějakou krať, že bylo fakt málo času, každý měl na to čtvrt hodiny. A já jsem říkal, na tu trasu já kašlu, já tady pojedu po té hlavní tam a zpátky, abych mohl mluvit na, na GoPročko, bude z toho krátkej vlog někde. Tak jsem vyrazil, přejel jsem tu dálnici, najel jsem na kruháč a netrefil jsem zpátky ten most a sjel jsem omlem na, tu, na, na ten okruh. Jo? No, no, takže jsem měl kus po tom okruhu, hele, jako jede to 110, 130 to jede, jede to 130, ale ta pružnost už tam potom, jako pak opravdu šlápneš na ten pedál a nestane se ale vůbec nic. Jo? Takže, hele, mě už někdo volal, že jeho známí jako o tom uvažujou, že jako první dostupnej v úvozovkách elektromobil. A že jsou to lidi, kteří bydlejí prostě kousek od Pardubic a jezdí tam tak kolem komína. A já jsem říkal, hele, jestli mají nabíjení doma, ale říkal jsem, ale ať si nechají zjistit, jestli jim zavedou ten wallbox, protože prostě z té 220 to není to. Není to. To a říkal jsem, a fakt, na rozdíl od ostatních dáčí, o kterých jsme tady mluvili minule, že nemá smysl si je kupovat ve vyšších výbavách, tak tady si myslím, že naopak si nemá smysl kupovat tu základní. Právě proto. Ne, že tam není navigace nebo takovýhle, to je jedno, ale že tam není možnost si připlatit 10 000 za tu DC nabíječku. Což je pro ně hodně důležitý. Jo, protože i když budete nabíjet doma, tak se vám pak stane, že budete potřebovat nějakou další cestu udělat. A pak potřebujete dobít rychle. Pak vás nezajímá, že budete někde 5 hodin stát a cucat prostě z tříkolíku nebo něco. Pak potřebujete to DCčko, který vám to dobije za 50 minut, jo, bude to fajn, ale musíte ho tam mít a to dostanete jenom k té vyšší výbavě a ještě jenom za příplatek jako 10 tisíc. No. Takže je to podle mě zase nová kategorie elektromobilů, který prostě jsou namířený na lidi, kteří o tom fakt vůbec nic nevědí a budou to teprve teďka zjišťovat. A bude zajímavý, jak se s tím poperou a jakou to získá pověst. No, jsem na to zvědavej. Nicméně, každopádně je to výborný úvod k našemu tématu, o kterém jsme se bavili, že bychom dneska mohli tady mít jako hlavní.
protože jeden z vás, našich čtenářů, respektive posluchačů, tak nám položil obligátní otázku, kterou každý motoristický novinář dostane za svůj život asi tak 365krát v roce. A to je, jaký auto by si si koupil? Kdyby si mohl koupit jenom jedno auto. Kdyby si mohl koupit jenom jedno auto. A já vždycky říkám, a kolik na to mám peněz? A tady ten čtenář naštěstí byl konkrétní a řekl 2 miliony korun, nebo napsal 2 miliony korun. Tak Hanzi, co by si koupil? Jedno auto, dva míče na účtě. Ale on nespecifikoval, jestli to auto musí být nový, nebo jestli může být vojetý. To je strašně důležitý. Aha, přesně. Jo, to je strašně důležitý. A já teda musím předeslat, že kdyby mi někdo opravdu držel pistoli u hlavy a řekl mi, že si musím koupit jedno auto, který dobře, třeba i kdyby mi řekl, že bude pořád jako nový, nebo pořád v dobrém stavu, že nebudu ho muset udržovat dalších 30 let, nebo kolik bude ještě naživu. I když pominu tohleto, tak je to pro mě nevýslovný mučení. Protože já mám rád auta a já mám rád auta různý. Já mám rád svoji Miatu, já mám rád Multivana, ve kterém odvezu kapelu a můžu se v něm vyspat. A mám rád prostě Wranglera, kterým projedu pouští pralesem nebo Defendera, kudykoliv můžu se postavit stan na střeše a probrodit řeku. A žádný auto neumí všechno tohle najednou. Můžeme se tady bavit o Range Roveru, který jako umí být pohodlný ve městě i. Ale nechci si s tím jako zajet asi oblíbenou kresku. Ale přesně, ale neuděláme tu službu, co mi udělá Miata. Takže, jako já jsem o tom dlouze přemýšlel a nakonec jsem dospěl k tomu, že za ty 2 miliony bych asi sehnal nějakou hezkou starší M3, no. Jo? No, já jsem o tom taky přemýšlel, protože moje celoživotní filozofie je, že auta jsou jak boty. Prostě máš taky víc bot. Jedny boty máš do divadla, jedny boty máš na běhání, jedny boty máš na chození do práce, tak. Pak máš třeba nějaký boty, ve kterých chodíš jako jenom prostě rád, pak máš boty, když se jdeš jako jenom tak jako projít, pak máš žabky, jako když jdeš na pláž, ale jako fakt auta jsou jako boty a každý slušný člověk by potřeboval víc aut. Jako já když tady to někomu řeknu, tak se všichni začnou strašně smát. Jasně. Pak se o tom začneme bavit a teďka vidí, že ty lidi jako vážní a vlastně říkají, no jo, tyjo, když ono to jako dává obrovský smysl. A já třeba kvůli tomu byl na venkově, abych mohl mít stodolu a v té stodole různý auta. Takže pro mě je to jako opravdu jako strašně špatná otázka, protože já vždycky mi napadají takový ty výmluvy jako a je to teď, nebo třeba jak opravdu na celý život a za 5 let bych to taky potřeboval, jenom tady to jedno auto, nebo je to jako tak, že je to jako auto jenom pro mě a třeba jako moje žena měla jiný auto, nebo jak to jako je. Hledám ty únikové zóny, ale já kdybych měl opravdu jako vzít 2 miliony a koupit si jenom jedno jediný auto, tak bych si koupil 911. A pak by nastalo hrozný mučení, jestli bych si měl koupit Targu, protože bez střechy, anebo jestli bych si měl koupit GTSO, protože jede jako moc dobře, a nebo jestli bych si náhodou za 2 miliony, což je taková ta přesně ta hraniční částka, kdy se dá už koupit nějaká GT3, nebo dala se jako nedávno, ještě je sakra, doháje, Romané, promiň. A takže bych si koupil 911. A měl bych 911, se kterou si umím představit jako celoživotní, nebo celoroční žití. Že bys s ní přežil i každodenní jako provoz. Jo, ale jako... Je to prostě blbost. No. Ale blbost. Já bych ještě změnil tu M3, protože jsem si uvědomil, že to je blbost. ale pozor, ale těsně vedle. Já bych si totiž koupil... M5. Ne, já bych si koupil trojkovýho kombíka od Alpiny. Já se strašně těším na novou M3 kombíka. Jasně. S tou připojitelnou nebo vypojitelnou, čtyřkolkou. To podle mě bude jako auto, který bude dávat zatracený smysl. Ale určitě jo, ale já jsem v životě jel, bohužel ne v moc, ve třech nebo ve čtyřech Alpinách. A ty auta jsou tak dobrý, ale tak dobrý. Oni třeba nejsou tak extra rychlí jako MK. Vole, i když některý, jako některý jo, pozor, já jsem třeba jel jako v těch neúplně vrcholných, i když jel jsem v B10, což byl pětkový bavorák a to bylo geniální, ale hlavně mě strašně baví, jak v Alpině umějí udělat podvozek. Protože to si myslím, že v tom M-ku skoro jako neumějí. Možná, že v tom M-ku je lepší na okruhu, ale na běžný silnici, já si pamatuju s tím pětkovým bavorákem, který od té Alpiny měl přes 500 koní tehdy, a my jsme s tím jeli fotit to auto, jsme jeli nad Litvínov do těch kopců tam nahoře, nad Chomutov. A
to auto jelo strašlivým způsobem. Mělo 20-palcový kola a bylo neuvěřitelně pohodlný. Já jsem nechápal, jak je to možný. Slupičky nízkoprofilové gumy, velikánský kola a to auto fungovalo. A věděl jsi, že Alpina dělá vývoj podvozků pro BMW? Jo, no tak jako to dává si sel, jak se říká. A Alpina je za mě neuvěřitelně dokonalý auto, mm-hmm. který mi dává strašný smysl. Ta výjimečnost. Já jsem měl tu kliku SML ve fabrice se podívat. Mm-hmm. To je, což je opravdu jako malá Kukula. Lokální záležitost. To je malinkatá firmička, kde oni to opravdu jako šroubujou, montujou, šijou na jednom místě. A vy tam opravdu během krátké exkurze, to trvala třeba hodinu a půl, tak jsme to prošli jako celý. Mm-hmm. Od motorářů přes ty, co dělají laky, přes ty, co opravdu jako až do oddělení, kde dělali zakázkový šití, zakázkový interiér. Ty, jo. To vidět to. A pak se s těma tam projet, je jako další level. Takže Alpina, naprosto chápu, výborná volba. Jako to, kdybych musel skončit u jednoho auta, tak tohle s tom si myslím, že by byl ten směr. A zajímavý je, že spousta lidí si myslí, že ty nový Alpiny jsou prostě, že jo, jakože o strašný ranec dražší než třeba ty M-ka. A ono to vůbec není pravda. Mm-hmm. Oni jsou cca na stejnou někdy i levnější. Podle mě to je strašně jako nedoceněná a neznámá jako značka, neznámý brand, ale lidi, kteří jednou Alpinu měli, tak většinou už jezdí jako Alpinama. Já mám totiž, no. Nevím, jestli to víš, že majitel Inveltu, tak ten jezdí Alpinama. Mm-hmm. Já si totiž myslím, a to jsem ani neviděl, že tohle řekneš, a já mám takovou teorii, že Alpina je značka pro ty původní fanoušky BMW, pro který teďka už ty nový bavoráky, některý jsou jako moc, nechci říct kolotočářský, protože to už jsem jednou řekl a byl z toho průser. Ani to tak vlastně nemyslím, ale už jsou, prostě ty nový BMW už jsou dělaný strašně na efekt a ty Alpiny jsou dělaný pro ty řidiče s tím ř. Já to pořád vidím, že když má někdo Alpinu, tak asi úplně nepotřebuje mít chytrý hodinky. Možná. Já teda chytrý hodinky mám. Víš, a mám máš prostě, ale jako no, vím, jako, co myslíš. Víš, co ti myslím, viď? Jako, že si radši koupíš prostě jako jednu věc, kterou máš jako na dlouho, než aby si to prostě potřeboval jako vystřídat v krátkém období, určitě. Třeba 4-5 jako kousků. Určitě, přesně. Dovedu si představit, že člověk, který si tradičně kupuje MK, tak prostě má MK 2 roky a pak si koupí jiný MK. A točí to hodně. No. Zatímco tu Alpinu si prostě naspecifikuje, vymazlí a nechá si jít. A nejezdí na ní těch 200 000 km a teprve potom jí prodává. Tak, že to není takový to jako rychloobrátkový zboží. No a tím se teda dostáváme k tomu našemu řidičskému tématu a to jsou naše auta, za který jsme utratili svoje vlastní peníze. Hanzi, tvoje první auto. Já v tomhle budu jako výrazně skromnější než ty, protože já jsem Magor. A já bych ten Magor byl taky, ale když jsem se dostal k té novinařině, tak jsem vlastně zjistil, že jako to svoje auto úplně nepotřebuju a že mi stačí, když se s něčím projedu takhle občas. No nicméně, moje první auto byla Lada Vaz 2102. Která měla napsáno v řidičáku Honza Koubek? Jako techničáku, promiň, techničáku on zakoupil, nebo to bylo auto jako tvých rodičů? Měla, ale dostal jsem ho od táty. Jo. Toho Žigula jsem dostal za maturitu, nechal mi táta tenkrát udělat podlahu, protože to bylo zrezlý. To byla taky strašně vtipná záležitost, protože tohle auto ve skutečnosti nebylo kupovaný v Čechách, nebo respektive bylo, ono sem bylo, ale bylo sem importovaný z Ruska. Protože před revolucí se tady dali koupit jenom ty auta toho východního bloku a hlavně teda jakože Škodovky, že jo. Mm-hmm. A sestřenice mojí mámy měla invalidního manžela na vozíku. A no. Škodovky, protože měly motor vzadu, tak neměly kombíka. A jako ten vozejk dát jako do kufru předního, když sám vlastně. Jako nemůžeš na nohy, nejde. Takže to prostě svaz invalidů jako měl nějakou dohodu, že mu opravdu jako posílali ty žiguly, ty kombíky rovnou z Ruska. Jo? Mm-hmm. Takže my jsme mu říkali strejda, prostě jezdili jsme k ním často, tak ten měl vždycky žigulíky. No a když je vojel, tak to střelil tátovi. Mm-hmm. Střelil mu takhle dva po sobě. Vlastně já jako úplně malý děcko jsem jezdil ve Spartaku.
To si pamatuju, že bylo bledě modrý auto a mělo to bílej volant a to je všechno, co si pamatuju. Potom, a proto je tady tohle autíčko, to je taková bakalitová ta třička, sice to asi máme i osmička, ale můj táta potom nasál z nějaký fabriky vojetou 603. Takže moje první jako zážitky z auta jsou, že sedím vzadu v Tatře 603, za hlavou mi bublá vzduchem chlazený osmiválec vidlicovej. To vás poznamená takováhle věc. To vás, ano, to prostě ve vás zůstane. A to bylo to. A pak už měla táta Žigula. První byl modrej, druhý byl bílej a toho bílýho, ten už vydržel až do mojí maturity. A toho jsem dostal. A proč o tom mluvím, proč jsem vlastně takhle udělal tuhle okliku? Protože Žiguly, které byly vyrobeny v Rusku a které byly vyrobeny na export, se lišily v mnoha detailech. A tyhle ty, které byly vyrobeny v Rusku vlastně pro Rusko, tak se třeba lišily v izolaci podlahy. Oni tam neměli takový ty rohože, který se tam jako nějak nalepějí a tohle. V Rusku se dělala izolace tak, že se vzala ta holá kastle, dal se kyblík asfaltu a ten kyblík se takhle nalil dovnitř do té kastle. S tou kastlí se trošku zamíchalo, aby se to tam jako rozprostřelo a bylo to. A výsledek byl ten, že když se to potom začalo vařit, tak to chytlo. No. Takže táta, když přijel s tím do servisu k nějakému známému, říkal mu, hele, mám schnilou podlahu, vyvaz mi to. Tak on na tom skateu pod to zajel, hned zase vyjel a říká, když si seženeš celou novou podlahu, tak ji uříznu a vyměním. Ale já to nevařím. Nade mnou už to jednou hořelo a už to nechci zažít. Takže jsme sehnali novou podlahu celou a jako to bylo jako udělané. Taky to bylo moje první auto a bylo bílý. A taky to bylo moje poslední bílý auto. Od té doby nenávidím bílý auta, protože bílý auta se nedají udržet v čistotě. A navíc teďka, jako když točím a natáčím, tak se nedají pořádně vyfotit. Já vím, a to. No, takže to bylo moje první auto. A pak už teda první auto, za který už jsem dal svoje peníze, potom co jsem tohle prodal, tak byl Volkswagen Brouk z roku 1965. Dobré. Ten nebyl dobrý, no. To jsem naletěl, ten byl jako fakt strašně zmršený, ale jezdil jsem s ním statečně víc než rok, si myslím. A pak jsem ho vyměnil za Brouka z roku 1958, staršího ještě, to už byl, vlastně oba dva byly Faltdach. Ty starší auto jsou vždycky lepší, že jo? Faltdach je tenhle ten... Já to lidi. Kdo vidíte na videu, tak Faltdach je taková ta plátěná střecha, co je jenom obdélník té střeše, která se jako shrne, ale není to úplně kabriolet. No a to bylo starý auto, který mělo spoustu much samozřejmě, ale to mě vozilo dlouho. A vozilo mě až do té doby, než jsem začal potřebovat trochu víc prostoru a koupil jsem si druhou generaci Volkswagena Buse. Pořád ještě vzduchem chlazený, tentokrát už 2 litr. Tam jsem si udělal vevnitř spaní z překližky, teda z dřevotřísky jsem tam udělal nějaký jako skládací křeslo takový vzadu, nebo gauč takovej. A to bylo moc fajn, akorát, že to netopilo, protože ty vzduchem chlazený motory netopí, jasně. Oni topí tak, že vlastně kolem vejfuku máš další trubku, kde se ohřívá vzduch a ten pak ženeš těma prahama nad tou studenou silnicí dopředu a vepředu ti foukej, pod nohama ti to udělá takový vlažný vzduch, ti foukne na kotníky. No. A když máš třeba schnilý, což jsem já měl, těsnění kolem pedálu, který jdou do podlahy, tak ti to fouká přímo do nohavic. Přímo do nohavic ti fičí ten ledový vzduch od té silnice v zimě a opravdu to jako není komfortní auto, takže když jsem si potom našel slečnu, tak tam byla z toho velmi jako nešťastná. Tak a když si vzadu měl tu postel. To sice jo, hele, ale netopilo to. No. Teplo je přednější. No. Teplo je přednější a já jsem to potom vyměnil za Volkswagen Scirocco. Dvojkovej, starý. První byla 1.6, to taky nebylo moc dobrý, tam bylo špatné chlazení a promptně jsem ho potom vyměnil za 1.8 GTX, to je to samý auto, jak měl Jeremy Clarkson, červená, s pěnovýma černýma spoilerama Camry. To byla pěkná, no. To je pěkný a to se vlastně blížíš už do ranku mýho prvního auta, protože moje první auto, za který jsem utratil já své peníze, tak byl Volkswagen Corrado, který jsem koupil nabouraný, pak jsme ho nějak pracně dávali dohromady, byla to G60. Do dneška z toho auta mám doma štíbr a zadní lampu, nikdy jsem se to ještě jako, zůstalo mi to prostě doma, auto bohužel ne. A to byly i moje první jako tuningové počátky, protože jsem se to auto koupil, strašně dlouho tak jsme ho dávali dohromady, jako vůbec jsem tomu nerozuměl, takže mi to dělali různý lidi za různý peníze, no fakt to bylo takový jako, no takový divoký. No a pak si pamatuju, že jsem se auto pořídil, jezdil jsem s ním a pak jsem se někde dočet, to vychází časopis Tuning,
jsem se tam jako dočet o těch úpravách, co jsem tam viděl, tak jsem na to auto namontoval nějaký zmršený kola, takže jsem potom přemýšlel, jak vytáhnu takhle ty lemy těch podběhů, aby mi tam ty kola se vůbec vlezly. No a pak jsem dostal výborný nápad, protože vlastně jsem měl z fyziky jedničku, že kdyby se ten kompresor otáčel jako trošku rychlejš, takže by tam vlastně tlačil víc toho vzduchu. Takže jsem zajel za strejdou, který má soustruh, s tou řemenicí, on mi trošku jako stahnul, takže řemenice se začala rychlejš, no a auto mi 2000 km jezdilo rychlejš, no a pak přestalo jezdit. Vůbec. Takže jsem potom prodával Corrado s nefunkčním motorem a dost jako dobastlený, takže a vůbec jsem jde mu konec. Ale jakože, aby to nevypadalo, že se prostě jenom smějeme jako tuninku nebo takhle, jo. To, my naopak to je důkaz, že to je úplně normální, protože já jsem si kupoval Brouka proto, že jsem si kupoval časopisy, kde bylo spousta upravených brouků a brouk se dá upravit ve spoustě stylů. Mě to hrozně bavilo a věděl jsem, že prostě to je auto, který nikdy sice nebude rychlý, ale dá se udělat tak, aby bylo zábavný, aby vypadalo pěkně a dá se udělat zajímavě mnoha stylama. Já jsem si tady schválně takhle vybral jenom jako ukázku tohleto, velký, to je, tomu se říká California look. To vždycky zase pro ty, co poslouchají jenom, tak Hans tady má na stolečku, tak tady má nějaký malinkatý modílky, který pochází tady z jeho poličky. Jeho polička je opravdu jako narvaná modílkama a chlastem. A takže on tady má nějaký modílky, já jsem většinou přijedu jenom s počítačem, takže já jsem jako bez modílku. Ale jo, jsou tady prostě brouci, který nemají blatník a vypadá jako hot rod, je tady brouk, který je udělaný jako Baha Bugina. Všechny tyhle ty věci opravdu existujou. Brouci byli třeba v 60. let strašně úspěšní v Americe v drag racingu, protože jak mají motor na zadní nápravě a ten motor se dá snadno převrtat, tak prostě, a jsou lehoučký, že jo, tak ty obrovský ševiny, který sice měli 4x větší motor, tak než se prostě z té liney rozjeli, tak ten brouk už byl v půlce, jako jo, takže jako ta historie mě fascinovala a to je vlastně byl důvod, proč jsem na to naskočil, jako no. Hanzi, je to Baha nebo Baja? Je to Baha, protože je to mexický závod a je to španělský vlastně. Jo. Já jsem to netušil, takže teďka jsem to říkal špatně, já pořád říkám Baha, tak jako... No, ale myslím si, že nejseš rozhodně sám. Koupil jsi někdy Hanzi nový auto? Ne. Já jo. A víš jaký? No, jaký? Caterham. Jo, no, to dává smysl. Protože žádný jiný auto, já totiž jsem takovej, já jsem lakomej a já bych si asi... nekoupil nový auto, mě to protiž přijde vždycky strašně líto jako těch peněz, tak a nikdy jsem bohužel nebyl v té pozici, abych si to auto dal jako do daní, do nákladu, do firmy a tak, takže jediný auto, který jsem si koupil jako nový, tak byl Caterham a dokonce jsem to udělal tak, že jsem si ho koupil za plnou částku, aby potom zjistil asi o měsíc později, že jsem se vlastně mohl odečíst DPH přes nějaký, jako, že to zase nějak šlo, ale už se nemohl, jak to bylo. Takže já jsem si před drahnými lety v roce 2009, tak jsem si koupil svoje první nový auto a byl to Caterham CSR, a který jsem potom po nějaký době prodal a teďka jsem se nedávno zase koupil na zpátek, mám zpátky z tvýho starého Keta, tak to je skvělý. A když se mi na to lidi vždycky ptají, říkají, ty jsi fakt jako magor a já to už nikdy neprodáš. Já říkám, ne, nikdy to neprodám a dalšího tady nikdy neprodám a Hanzo tady má vystavený na stole a udělá mi tím velikánskou radost, tak je 356 Speedster, kterou mám v garáži a to je auto, do kterého jsem se zamiloval, když jsme jako dítě koukali na Beverly Hills 920 Dylan, a měl tam Dylan McKay. Pak to proběhlo nějakými dalšíma filmama a já jsem říkal, hele... Já si tohle auto nejvíc pamatuju z hollywoodského filmu Dr. Hollywood. Dr. Hollywood, jasně. Jak tam jsi zkusil ten kod? Ano. No jasně. Ale já jsem to auto prostě viděl v těch filmech a říkal jsem si, ty vole, to je taková nádhera. Počkej, ještě a prav vzpomínka. To je totiž strašně zajímavý. Já jsem na film Dr. Hollywood, teď mě to úplně se vynořilo v hlavě. No. Já jsem na něj poprvé šel do kina Světozor na Václaváku. A měl jsem v kapse peníze za prodanýho toho svého prvního žigulíka. Takže to bylo přesně, když jsem prodal žigulíka a chtěl jsem si koupit brouka, tak ten den jsem šel na tenhle film s tím Porschákem. No, fakt? A prostě tak jenom to, jasně, to tak napadlo. To je vtipný. No, takže já jsem... A to je taky dobrá historka, nezmiňoval jsem ji tady, veď, nemluvil jsem myslím, o tom. Ne. Protože často se na to auto lidi ptají, tam je důležitý říct světu, ano, není to originál, je to replika,
Bohužel motoristický novináři, a to se bavili, nejsou placený tak, aby měli jako na nový auta. A já jsem se navši... jako upřímně originální, opravdu originální Porsche 356 Speedster. Jo? Jako 356 ještě věřím, že bych dokázal kupé sehnat za nějakou jako ne úplně zběsilou cenu, ale originální Speedster a ještě nedej bože Carrera, to jde do jako milionů dolarů, jo, když je v dobrém stavu. Přesně, originální Speedster tak prostě stojí 15 až 25 milionů korun. No, no. A to fakt jako bohužel nemám. No nic, takže ale k tomu Speedsteru, to je jako fakt dobrá historka, protože já jsem to auto opravdu jako miloval, chtěl, pak bylo v Top Gunu, že jo, můj milovaný film. A já jsem se mohl přetrhnout a potom jsem si koupil, tady v Čechách někdo prodával karoserii. Takový prostě ten laminátový výlisek, kastle, sedačky. Tak jsem to okamžitě koupil, pak jsem k tomu koupil toho brouka, na kterém se to jako nějak tehdy stavělo, nebo staví. A začal nekonečný příběh, kdy se to auto stavělo a stavělo. Stálo to spoustu peněz, spoustu úsilí. Už v průběhu, jako když jsem byl třeba ve třetině, tak jsem zjistil, že to nikdy nebude dobrý. Což jako utratíte strašně peněz, musíte utratit ještě jako třikrát tolik, a víte, že to nebude dobrý. To prostě jako, to je jako hodně demotivující. No a v té době tak už jsem naštěstí jako se docela dostal do světa a byl jsem na spoustě různých výstav a na těch výstavách jsem viděl ty 356 jako hotový, udělaný ty repliky. Zjistil jsem, že tam je obrovský rozdíl v těch autech, že některý jsou velmi zdařilí a některý jsou... ne velmi nezdařili, některý jsou fakt hnusný. Jo. Jako kdyby se na tím prostě zeblil. No, takže to jsem říkal, že rozhodně nechci. Přesně jsem zjistil, co chci a co potřebuju. No a když jsem to svoje auto měl vlastně ve stavu, že mělo podvozek, nějaký motor, byla na tom spasovaná kastle, tak jsem to celý vzal, prodal, půjčil jsem si peníze, spoustu peněz, a šel jsem do banky, v bance jsem vybral peníze, jel jsem do Kaprovky, v Kaprovce, tak jsem to všechno vyměnil ve směnárně tam na Libry. Libry jsem nasypal do baťohu. Koupil jsem si jednosměrnou letenku do Anglie a letěl jsem do Anglie a to je fakt příběh hodný Willyho Foga, protože jsem ráno v 17:30 odletěl. Přiletěl jsem do Anglie, jel jsem autobusem z letiště do Londýna. Tam jsem jel metrem na nádraží. Z nádraží, tak jsem jel vlakem někam na západní pobřeží Anglie za jedním chlápkem, který prodával právě toho Speedstra. Tam stáhnul plachtu z toho auta. Já jsem se skoro rozbrečel, vysypal jsem mu tam ty peníze, on říká, ještě musí být zkušební jízda. A já říkám, ne, to není potřeba. On říká, jo. Tak jsme se tam s tím svezli, kdy to prostě jenom jako prohloubil. Já mu říkám, potřebuju něco, já s tím půjdu teďka po ose domů. On třištil oči. Odešel, za chvíli se vrátil, přines kombinačky a plynový lanko a říká, že se něco posere, tak jedině plynový lanko. Jo. A já jsem sednul do toho auta a jel jsem od něj s tím prázdným baťohem. Seděl jsem v tom autě, ujel jsem asi 30 kilometrů a zastavil jsem tam někde. Koupil jsem si fish and chips, seděl jsem na lavičce, koukal jsem na to auto a říkal jsem si, ty bláho, já jsem si to fakt koupil, já to auto opravdu mám, to je můj sen. No a s tím autem jsem po ose pokračoval do přístavu, tam jsem si koupil lístek na trajekt, přejeli jsme normálně jako přes kanál La Manche, ve Francii jsem si někde přes noc trošku zdřímnul, no a druhý den večer v 17:30 jsem přijel do Prahy. A z celého toho výletu tak mám jenom dvě jediné fotografie a byl jsem tam sám. Mám z toho hlavu plnou vzpomínek, je to prostě věc, kterou mi jako nikdo asi už nevezme. A i si pamatuju na té lodi, jak tam prostě jsem tam najížděl a všechny ty auta tak je hnali prostě někam jako dolů do podpalubí. Ale to moje auto tak dali na volnou palubu a ukurtovali ho doprostřed, aby se mu náhodou něco jako nestalo. A potom si pamatuju, jak jsem to tankoval v Německu a tam chodili za mnou lidi a ptali se, co to je. A to je auto, o kterém vím, že ho nikdy neprodám. To ti naprosto rozumím. Přesně. A hrozně se teda mimochodem těším, že já jsem ho ještě naživo neviděl. Jo, to napravíme. Tak prostě na jaře máme už domluvených několik restů, já vezmu Miatu,
Doufám, že teda teď mi tam něco klepe, tak to musím taky zjistit, co to je. Opravit to něco na podvozku, něco ne úplně strukturálního, buď výstuha nějaká se uvolnila, anebo silent bloky na výfuku, že to při brzděním motorem to klepe, to znamená, že pravděpodobně výfuk v odeferách nebo něco takového. Hanzi, proč jsi koupil Miatu? Proč jsem si ji koupil? Je to takový auto pro začínající motoristický novinář, že se vždycky říká. No, takhle, já jsem si ji koupil, protože jsem se v ní nejdřív projel, že jo? A já jsem se teda projel. Já když jsem začal dělat tu novinařinu, tak NBčka už asi nebyly, ale začínaly NCčka. A ty NCčka začínaly, pak měly facelift a dost se to protočilo. A dokonce tam já jsem se podílel, to mimochodem teďka někdo psal, jestli náhodou nechci odkoupit, ale já ho tady mám, takový ten speciál Eva, který jsme dělali jenom v značce Mazda. A protože speciály Eva byly vždycky o sportovních autech, tak u té Mazdy tam sice byla Mazda 3 MPS, ale jinak to bylo vlastně celý o Miatě. A protože jsem jako dohlížel na skladbu tohle z toho čísla celého tenkrát, tak jsem nejenom, že jsem se projel po celých Čechách a nafotil jsem nějaký zajímavý Miaty, nejenom, že jsem přeložil spoustu článků a i napsal nějaký o vývoji toho auta a tak, ale taky jsem měl asi na 2 měsíce půjčený tehdy 2 NCčka, jedno s 1.8 a splátěnou střechou a druhý o 2 litra s pevnou střechou, s tou skládací plastovou. Takže jsem měl před barákem jako 2 MX5 a jezdil jsem si s nima, jak mě napadlo, ještě k dalším novinářským autům, a to bylo super. Akorát, že prostě já mám opravdu 197 cm a do toho auta se vejdu blbě. No, to právě to NCčko je ještě tak nějak jako těsně, ale prostě na NCčko jsem neměl, protože to bylo tehdy nový auto, že jo. Já jsem říkal, no, asi bych měl to NBčko, no ale to je ještě menší. Tam nemám šanci se prostě vůbec vejít, že jo. Mm-hmm. Ale jak jsem právě dělal ten výzkum pro ten časopis, tak mě zavál i na Moravu, až ke Zlínu někam. Mm-hmm. A tam byl chlapík, který měl NBčko. A když jsem tam dojel, a on ho měl nějak hezky udělaný, a my jsme byli domluvený, že ho nafotím. No. Když jsem tam dojel a vystoupil jsem z auta a on vyšel ze dveří, tak jsem se takhle zcvrknul, že já mám sice 2 metry, ale on měl 2 metry a o 50 kg svalů víc než já. Jo. No, jak se to vešel, strašná korba, namakaný chlap z posilovny. Mimochodem, ale strašně příjemný kluk, skvěle se s ním bavilo jako žádný bezmozek prostě, jo, fakt dobrý. Uměl skvěle řídit. Mm-hmm. Taky navíc, jakože opravdu jako trošku agresivnější ta jízda, ale jako věděl, co dělá, mezi plyny, všechno, technika pohledu, všechno měl správně vlastně, jako jo. Hele, no jednoduše, měl upravený řízení a sedačku. Mm-hmm. Jo, sedačku měl teda z kořepinu, to je fakt jako nepohodlný, ale asi neměl jinou šanci. Jasně. Ale měl prostě delší řízení, měl delší ty řízení, měl tam prostě pod nábojem volantu měl nástavec. A říkal, hele, zkus si to. Já jsem právě říkal, že bych to chtěl, tak já jsem moc vysoký. On se na mě koukal, říkal, sedni si tam, projeď se. Pojedem a někam do kopce, že to. A celou dobu naměřoval, abych jel. On tam měl nějaký svody, jako opravdu přímý, takže to dělalo takový docela nepříjemný. Jako, já jsem se bál, jestli v tom něco jako není špatně v tom autě. Ne, to jsou ty svody, oni jsou debilní, já je musím vyměnit, ale jako dobře táhnou, tak zatím tam jsou, jeď prostě. Jo. Hele, a já jsem zjistil, že to auto je, jak kdyby mi ho ušili na míru. Mm-hmm. Jak když ti fakt ušijou sako, že nikde není jako moc prostoru navíc, ale sedí to a všechno funguje. A říkal jsem, a je to v hajzlu, teď si to musím koupit. Takže jsem potom jako pár let pokukoval a pak jsem měl nějaký peníze a Ondra Hejduk, náš společný známý, říkal, hele, budu prodávat Miatu. A já jsem říkal, tak jo. No. Víš, já jsem měl taky ketrhem po Ondrovi Hejdukovi, no, to je vtipný. Takže, a on se ho kupoval, ale myslím, že potom, co prodal tu Miatu, tak za to si kupoval toho keta. No. Takže jsme byli, dali jsme si sraz tady kousek, jak teďka bydlím, tehdy jsem tady ještě nebydlel. A on tam přijel a přijel tam s ním. Tyjo, teď mi psal, promiň prosím tě, já vždycky zapomenu, jak se jmenuješ. Už jsme o něm jednou mluvili. Přijel právě v Ketovi. Vodbl se jmenuje, nevím, kamarád Ondry a přijeli tam, nevím, já ty jména neudržím. Každopádně přijel s Ketrhemem, Ondra přijel s Miatou, půjčil mi, já jsem do ní sednul, dojeli jsme do Loděnice, myslím, v Loděnici jsem si do ní sednul, objel jsem takhle to přes Bubovice a takhle ten okruh horem.
Zahořel si. A prostě ani jsem, no, to ještě nebylo moje auto, tak jsem nezahořel, to jsem, jo, zahořel jsem jako ne gumama, myslím, jako zahořel láskou, jsem srdcem, lásko, ano, láskou, to jo. Zahořel jsem láskou. No, jako to já už jsem věděl, že je zlé, takže jsem mu vysázel peníze. On mi, to je ještě legrace, že on mi říká, hele, jestli chceš, tak já mám pronajatý parkovací stání od jedné paní a ty, když bydlíš na tom újezdě, tak bys to neměl tak daleko, 4 stanice tramvají. To je dobrý. A jsem říkal, tak jo, tak jako mě s ní seznámil, ona říkala, jo, kluci, nemám problém, když mi budou chodit peníze od někoho jiného, je mi to úplně jedno, že jo, já to stání nepotřebuju, tak to. No a o 3 roky později jsem se přestěhoval sem a to stání je tamhle v tom baráku naproti z okna, jo, takže teď to mám k mětě fakt jako 60 kroků asi, no. Hanzi, v podstatě jel jsi někdy v Ketu? No ne, já jsem jel vlastně v Kajpanu. Ježišmarja, to vystříhni to, ty vole. To, no promiň, všem Kajpany jsem se omlouval. Hele, nejel jsem v Caterhamu, neměl jsem tu kliku, no. Protože já jsem si kupoval Keta tak, že vlastně první silný Caterham, to si koupil z Bindia Passer. Mm-hmm. A koupil se ho tím stylem, že se normálně přečet nějaký časáky a říká, ty vole, to... když jako všude píšu, jak je to strašně jako dobrý, tak já si to koupím. Mm-hmm. Takže potom mu přišla nějaká věc, který v životě nejel. No a já už jsem měl to štěstí, že jsem se v tom svez a zjistil jsem, že to je ještě ne tak dobrý, jak se všude píše a říká, že to je ještě vlastně o kus lepší. No, takže jsem taky do toho zahořel, já do toho Caterhamu, úplně jsem se do toho auta zbláznil a pomátnul a musím říct, že jak tady padla ta otázka, jenom jako jedno jediné auto v garáži, tak Caterham je strašně jako nepraktický, ale neumím si představit, že bych Caterham v garáži neměl. Mm-hmm. Od té doby, i když jsem si jako vystřídal několik, já jsem zkoušel i tu úplně nejmenšího, tu S3, tu 1.6, pak jsem měl velkou 1.6 a teďka se zpátky do CSR-ko, tak musím říct, že prostě to auto, nemůžu si představit, že ho bez Caterhamu. A já si myslím, že to je, že to prostě je skoro jiná kategorie, že to vlastně jako není auto, že to skoro spíš motorka. Ale já jezdím i na motorce. No, já vím, no. Ale motorka je zase jako úplně jiná. To je prostě jako jiný level řízení. Tady prostě vnímáš všechno trošku jinak. Do dneška nechápu, že to auto je legální provozovat na normální silnici. Ta 260, co mám já, to je 260 koní, 580 kg. To prostě jako nechápu, že to někdo dal razítko, že to může na silnici. Ale je to pecka, je to fakt strašná šupa. Ale já bych se ještě vrátil možná k... Protože samozřejmě jsme přeskočili od toho mýho široka k té mojí Miatě. A mezi tím jsem ještě ve skutečnosti měl Mondeo. Který ale jsem kupoval spíš svojí první ženě, protože ta ho potřebovala víc než já jsem měl ty novinářský auta. ST220 jsem měl. Nebyla to ST220, tak 6 válec. Ale byla to ta samá generace, jako byla ST220, znamená to hranatý a byla policejní. To obyčejná 1.8. A to byla dobrá. Ale to byl tak dobrý motor a ten podvozek byl tak skvělý a to auto bylo tak obrovský vevnitř, tam se zvyspal vzadu. A hlavně prostě ono to sice nejelo moc rychle, ale když se to rozjelo, tak si nemusel brzdit. Kombík byl úžasný. Tak si nemusel brzdit, protože ty zatáčky si projel jak nůž máslem, krásně vyladěný podvozek, opravdu to jsem byl nadšený. Jediný, co jsem tam, tak byla, my to prodali mi to někde, že to mělo přidřenou jednu zadní brzdu, tak tu jsem vyměnil a pak to mělo špatný svíčky nebo svíčkový kabely a jinak to auto bylo úplně, úplně v pořádku. Mm-hmm. Bylo fakt dobrý. A potom jsem měl ještě jedno auto, který bylo moje jenom na půl, který bylo jako ve fázi jako nějaký renovace, když chvíli jezdil. No. A je to auto, který kdybych teďka měl ještě nějaký vlasy, tak si je rvu. No. Protože já jsem si s bratrancem na půl, když jsme byli těsně po střední škole, koupil Škodu 1100 MBX. Houby, ty jsi měl MBX? Já jsem měl dvě. Jedno bylo teda jako vrak, jako donor, orgán donor. Pardon, už jsem dneska podruhý, že taky nazval ošklivě, pardon, no. Hele, jako, jako chvíli nám to jezdilo, pak se tam porouchala nějaká elektrika a my jsme prostě na to neměli čas. Stalo nám to někde na dvoře a prostě pak jsme se toho zbavili a to jsme neměli dělat, protože ty teďka najdeš, kolik stojí MBX. Už to teďka právě hledám. Prosím vás, kdo to náhodou nevíte, Škoda 1100 MBX je MBčko, ale je dvoudveřový. Vzniklo jich asi jenom 11 000 těch aut.
A jako je to neuvěřitelně pěkná věc, protože je to jako normální MBčko, ono to nemá žádnou klesající střechu nebo něco takového, ale má to delší ty přední dveře. A místo toho B sloupku je tam jenom taková chromová lišta, která když stáhnete přední i zadní okna, tak s tím zadním oknem zapadne a vy máte díru od předu až do zádu. Hanzi, a měl jsi litr nebo 11 stovku? Byla to 11 stovka dvoukarburátorová. Tak těch se teda vyrobilo víc. Víc? No. No, ale nebylo jich prostě jako úplně moc. No. Mm-hmm. No, tak v loni se jedna prodala za 1,8 milionu korun, jasně. No. Takže teďka by to bylo jako 2-2 úplně no. S prstem v nose, v pořádku. Aha. No, tak jako neměli jsme ji v tak hezkém stavu, ale jako... Jel si, no. Zase měl dvě, že jo? No, jasně, no. Takže jo, napište nám s vámi potom do komentářů, to vás o toho prosím, který auta jste měli, prodali a teď si kvůli tomu rvete vlasy. Za mě osobně to byl ten Caterham, který se mi naštěstí ale vrátil zpátky. A já přemýšlím, jestli ještě nějaký auto mi to bylo fakt tak jako líto, já jsem něco prodal a bylo. Jedno z mých aut, který jsem měl, tak já jsem měl Mitsubishi Lancer Evo 6. To je McKinnon série. Ano, to si pamatuju. A musím říct, že to auto bylo strašně skvostný. Bylo fakt skvělý. Sice nemělo originální interiér, protože původní majitel si ho přeskládal do svého druhého Eva. Jo. Ale to auto bylo jako kulervoucí. Já jsem ho prodával, protože jsem vlastně s tím Evem jezdil už jenom v zimě na sněhu. A celý ten zbytek roku to auto zahálelo a mě to bylo strašně jako, jak divný, že nepotřebuju. Ale takže... takhle, jenom tě krátce především, takhle skončilo to moje druhý široko vlastně. Mm-hmm. Že já jsem ho měl, ale pak jsem začal dělat motoristickou novinařinu a jak jsem začal jezdit těma novejma autama, tak to Shiro mi stálo před barákem a chátralo vlastně. Mm-hmm. Takže já jsem říkal, hele, nemá to smysl, já se s ním projedu párkrát o víkendu. A v zimě s ním nejezdím vůbec a ono tam stojí, má vybitou baterku a radši jsem ho prodal prostě, no. Takže já jsem ho prodal, naštěstí jsem ho prodal svému kamarádovi, který se z toho auta strašně těší, pořád ho má, jezdí s ním, on i jeho syn, jsou z toho auta prostě strašně nadšený, takže jim to moc přeju, mám z nich velikánskou radost, že to auto prostě jako žije, že je jako v dobrých rukou, ale... To je mi fakt líto. Takže jestli máte vy něco takhle, co vám rve srdce, že jste prodali, tak nám to s vámi napište do komentářů, jsem na to upřímně zvědavý. A já teďka mám doma Mercedes V126 Čínu, 5-litrový osmiválec, což je auto, se kterým strašně rád jezdím. Do divadla, do kina, v zimě. Hezky to jsou ty lakýrky. Přesně, hezky se do něj jako oblíknu. Nemusím si třeba představit, že bych to auto řídil v teniskách, jako to si vůbec nemůžu představit, nebo že bych tam třeba seděl jako jenom v tričku. To vůbec mi nedává smysl. To auto potřebuje košily. A přesně jako hezký kožený boty. No a 5-litrový osmiválec, ale vlastně já jsem s ním letos jel třikrát, jako přes od jara. Teďka nastává jeho čas, ale taky si říkám, jestli to jako není zbytečný a že bych ho třeba jako prodal, ale pak si říkám, jako stojí mi to za to, jako nebudu si zase rvát vlasy, který nemám. No, tak schválně, napište nám o tom, no. Ale dobrý, tak já myslím, že jestli nemáš ještě nějakou zásadní věc, kterou bys chtěl zmínit ze svého vozového parku. Mám, moje nový auto. Ano, to tady zrovna nemám. To tady zrovna Hans nemá, ale moje nový auto, hele, já jsem si koupil, a to je fakt jako taky dobrý příběh, protože jezdím na tom JetSurfu, že jo, JetSurf úžasný, motorsport na vodě, krásný závodění, moc hezký sport na voko, když se přijde někdo podívat, tak speciálně ta holčičí kategorie je fakt jako skvělá. Ty holky, jak tam jsou v těch neoprenech, anebo jenom v těch bikinách. Jako, fakt je to moc hezký sport. Mimochodem, já jsem se na tom jednou projel, nedokázal jsem se postavit na ten surf, takže jsem jezdil jenom na břiše, nebo ne, na kolenou. Pomlácený kolena. Na kolenou a na loktech. To jede jako blázen. Je to fakt pěkný. A když se to umí, jak to vypadá fakt skvěle. Doporučuju se podívat na JetSurf. Jo, JetSurf, český vynález, zdravím moc Martina Šulu, český vynález, český výrobek. Český sport, čestí mistři světa, jako to jako fakt krásný závodění. No a když jdu na tom JetSurfu, tak jsem potřeboval nespat v karavanu, nebo nespat vlastně v autě, takže protože jsem měl kedinu, spal jsem v kedině,
pak mi byla Kerina docela už jakoby malá, takže jsem si pořídil karavan, no ale tahat karavan za Kerinou to úplně jako nešlo, takže jsem si pořídil svoje první SUV, takže jsem si koupil BMW X5, což je takový, jako jestli jsem se za to trošku jako styděl, kdybych si koupil normální X5-ku, já si nekoupil normální X5-ku, já si koupil 4.8 IS. Předesílám, že se bavíme o BMW X5 první generace. Přesně tak, BMW první generace, nebo X5 první generace je taková ta fakt hranatá, fakt ta ostrá, zlá, a ta oni byli běžně nejsilnější, byly 4.6, a potom udělali 4.8 IS, a IS je prostě jako to opravdu jako to nejvíc, co tehdy BMW dělalo. A já musím říct, že i po těch letech, to byla Vojetina 2000, je to samozřejmě. A mě fascinovalo, jak to auto mělo fantastický ten motor. A jak skvělý bylo na podvozku. Jako to auto bylo opravdu jako boží. Boží, já jsem tomu autu neměl co vytknout. Jediný, co jsem mu vytýkal, že když jsem si vždycky do něj sednul, takže jsem se něj cítil úplně jak strašně nepatřičně. Ano. To auto jsem nebyl já. Takže jsem... X5 drží rekord mýho nejkratšího, nebo jako nejdéle vlastnictví. Jo, nejkratšího vlastnictví. No? Nejkratšího vlastnictví, ano. Ano, nejkratší znova prodej. Přesně tak, ano. Takže jsem minule se dával na Facebook a napsal jsem tam, že manželka, nebo žena, takže mi ho vyprala v pračce a že se jí to srazilo. Protože X5-ku nahradilo druhý extrémní auto a já jsem si koupil Rover Mini. Takže starýho miníka, jako má Mr. Bean. A ten karavan utáhne, jo? Ne, mezi tím jsme udělali doma nějakou rošádu a z Golfu tak se stal Passat a Passat tahá karavan, jo, jo, a to dává smysl. Dobře. No a miník je to auto, který já mám na to, abych s ním takhle přijel třeba do Prahy a vyřídil se s ním nějaký takový jako ty věci, taková ta věc pod zadek. Je to 1300, jeden z těch posledních vyrobených, je nádherný. To má nějaký 98. rok. A je to auto, už i já mám auto po doktorovi. První majitel byl německý doktor, německý lékař, přesně dr. A pak to měla nějaká holčina, no a teďka je auto v Čechách, jako přivežený z Německa. A je to fakt, je to tisíckrát ještě lepší, než jsem si myslel, že ty miníci jsou, takže to je moje poslední hračka v garáži. Já jsem jel s krásným, s krásně udělaným mini od Pavla Chmelíka, který mi ho půjčil na jedno natáčení, určitě najdete ve vlozích, je to takový šedivý auto, který je udělaný do retra a je to vysloveně udělaný jako víkendovka, že tam nemá zvukovou izolaci, takže je to fakt jako motokára kravál, ale je to strašná sranda, hrozně jsem si to užil a trošku ti to závidím, protože to je auto, který prostě dokud si ho nevyzkoušíte, tak jako to nový mini je fajn, některý z nich jsou víc fajn, ale nedá se to srovnat. Nedá se to moc srovnat jako. Já jsem hrozně překvapený z toho, jak mě to auto jako zaujalo, jak mě moc mě baví s ním žít. Myslím si, že si ho určitě nechám delší dobu než X5-ku a už jsem se na něj objednal nový menší kola, takže chci 10-palcový rávky. Už vím přesně, že bych třeba chtěl nějaký drobný jako takový věcičky tam jako dotáhnout, aby to jenom bylo hezký. No a potřebuju sehnat starou retro zahrádku. Nutně potřebuju tu zahrádku. Kdybyste někdo měl doma na půdě, v garáži a chtěli byste ji vyhodit, prosím vás, nevyhazujte to, napište mi, moc rád si od vás vezmu. Vyměním zařazení v Caterhamu třeba, nebo tak. Takže potřebuju tu zahrádku, protože já to úplně vidím, jak na jaře dám na tu střechu právě ten jetserv a pojedu jenom prostě jako takhle v tom miníku s tím jetservem na té střeše. Strašně se na to těším. No, tak super. Hele, pomalu nám dochází čas, ale ještě teda... Musíme ještě říct nějaký ty novinky, ne? Co se tady stalo? Hele, novinky si můžeme nechat na příští týden, protože ono jich zas nebylo tolik. Možná ta Toyota, jenom zmíním, že nová Toyota Aygo se jmenuje Aygo X. Je to, jako zase to vypadá víc jako crossover, je to vyšší a sportovnější. Opět se to bude vyrábět v Kolíně a docela se na to těším, vypadá to pěkně. To je všechno, co bych o tom řekl, a vrátím se zpátky na ty koleje, po kterých jsme jeli, protože my jsme neřekli to, co si ty slíbil na začátku, že ještě zmíníme auta, který bychom si nikdy nekoupili. Jo. Přesně, vidíš, Hanzi, to je dobrý point nakonec, protože všichni lidi tak se tebe a mě ptají, nás všech, co děláme, co jsme si koupili,
ale málo kdo se zeptá, co by jsme si nekoupili. A já jsem ti psal do SMSky, Hanzi, tady to já prostě nutně tam potřebuji říct, ještě jsi to zmínil. Tak já se tam tebe, co ty by si nikdy nekoupil? Ale to je dost jako, já jsem nad tím přemýšlel a vlastně jsem zjistil, že dost vtápu, jako jo. Protože no, jako, úplně jasno. Ale jako já bych si asi nekoupil, já nevím, třeba Toyota Urban Cruiser. Co to je? To bylo takový hranatý městský SUVčko, ale spousta lidí si to takhle řekla a nedělala si legraci, protože se u nás prodala asi 4. Mm-hmm. Možná trochu víc, ale prodalo se jich opravdu, opravdu extrémně málo a nejenom u nás, ale v celé Evropě, proto to auto už nedostalo pokračovatele a to musím říct, že bylo auto, na kterým jsem si ověřil, že aspoň trošku nějaký čuch mám, protože si pamatuju, že když bylo jaký to první představení a my jsme se na butovcích do toho auta sedli, každý zvlášť, a myslím, že to Dalibor jel přede mnou v tom autě a zastavili jsme na prvních svetlech na červený, oba dva jsme vystoupili toho, a říkali jsme, co to je? Máš to taky, jako, fakt je to tak špatný prostě? To auto bylo opravdu špatný, jako jo. Jo, já jsem se lek s tím čuchem, že tam bude něco pokolen, jako kdo tam seděl před tebou, ale tak fuj. Ne. Ne, že mám čuch na to, že prostě některý koncepty toho auta jako opravdu nefungují. Ale zase, abych jako to nevypadalo, že jako si o sobě myslím, že vím úplně všechno. Já si taky pamatuju, a to jsem říkal v nedávném vlogu, já si pamatuju, když jsme byli v Barceloně na premiéře prvního Nissanu Qashqai. A oni nám tam říkali, to je nový styl auta, do městské džungle, to SUVčko prostě. A my jsme říkali, to je ale blbost, to si nikdo nekoupí. A koupí, to auto založilo celou kategorii kompaktních crossoverů vlastně. A teďka mimochodem, to je taky jako zpráva, která jako nepotěší jako znalce, zpráva z minulého týdne, že Aston Martin DBX, což je SUVčko značky, že se jich prodá víc než všech ostatních modelů Aston Martinu dohromady. A rozhodně nebude v tomhle sám, to bude podobný u Porsche, u Lamborghini taky, u Rusu se prodá víc než všech ostatních a až přijde SUVčko i Ferrari, tak to bude nemlich to stejný. Ale minule u mě byl na kurzu řízení chlapík, který je prodejce Jaguaru a Range Roveru, Land Roveru, a ten říkal, já jsem se bavili o F-Typeu, že to auto prostě miluji, jako F-Type je fakt skvělej, F-Type na denní, jako na denní ježdění by mi dávala strašný smysl, ta V6S, jako fakt super a s manuálním převodovkou. A on mi říká, no, to seš opravdu jako jeden z mála. A víš, kolik se v loni prodalo manuálů, ne v Čechách, ale v celé Evropě? A já jsem tak přemýšlel, říkám, když to říkáš takhle dramaticky, tak třeba 2000? On říká, no tak to je dobrý přestřel. Tak Hanzi, víš kolik? Nevím, 60. 9. Takže save the manual. To je strašný. No tak kvůli tomuhle z tomu skončila manuální M2, že jo? No. Že se jich prodalo právě taky jako v jednotkách kusů nebo maximálně v desítkách kusů a už se to nevyplatilo, tak už je jenom s automatem. A musíme věřit, že ač SUVčka budou ty tahouni, který prostě budou držet ty finance, tak musíme doufat, že pořád ty automobilky si nechají ty kupátka a budou je vyrábět těm pár nadšencům, který prostě že sice na nich ty automobilky trochu prodělají třeba, ale aspoň jim udržejí image nějakou. No. No a teď teda slíbený asi nakonec, auto, který bych já nikdy nekoupil, a to, že fakt jako nikdy, já bych si nikdy nekoupil takovej ten krám, který mu se říká Coupé Cabrio, takovej ten krám, který má pohon předních kol, ideálně ještě plechovou skládací střechu. Takže váží 600 tisíc tun, ano. Přesně, a ještě, protože když už tady to auto jako teda máme a děláme to z nějakého toho obyčejného jako heče, tak tam vlastně necháme ten diesel, že jo, mámo. Takže když si někdo koupí, za mě osobně, jako Coupé Cabrio s plechovou skládací střechou a s dieselovým motorem, tak ten člověk by se měl jít zabít. Jako, to je fakt pro mě jako absolutně jako nepřijatelná věc. Auto, který já bych si v životě nekoupil a radši bych chodil pěšky nebo jezdil na koni. Hele, já si pamatuju, když jsi mě to napsal tohle z toho, tak já jsem si vzpomněl, jak jsem měl v testu Volkswagen EOS. To je taky krám. No, Volkswagen EOS s plechovou skládací střechou
A měl teda aspoň 2.0 TSI motor, že to byl aspoň benzínový. Ale přestože to byl jako 2 litr, tak to fakt nejelo, protože to auto no, bylo jasně. těžký. Navíc to nejelo zatáčkama, protože to auto bylo, nebylo pevný, že jo? Se strašně kroutilo, to byla žvejkačka. A jako my jsme jeli, ještě to bylo tehdy s první ženou, jeli jsme do Českého Krumlova na nějaký, do Zlatý Koruny, tam do nějakého hotýlku prostě na víkend a takhle. A jsem říkal, tak si uděláme piknik a jako hezký počasí docela. Hele, se staženou střechou jsem jel, jsem dojel někam za Příbram a pak jsem jí natáhnul, protože tam prostě foukalo, i když jsem měl okýnka nahoře a i když jsem tam měl tu zadní větrnou tu clonu. Pod tou clonou jsem měl nějaký ten piknikový koš a v kufru jsem nemohl mít skoro nic, že jo, tam jsem měl 2 měkký tašky, protože když tam byla ta střecha, tak tam nic jako se nevešlo dalšího. A jako potom to ježdění kolem toho Krumlova, když jako bylo, když byly teplý večery, tak jsem si to docela bez té střechy užil jako takový, taková ta kochačka tou 60. Ale na nic jiného to auto nefungovalo prostě. Já jsem včera shodou okolností, tak jsem potkal na dálnici Peugeot 206 CC. Mhm. To auto bylo zelený a seděli v něm 2 hoši. A tvoje slovní spojení teplý letní večery a projížďka okolo Krumlova mi tady v tom případě dává úplně jiný smysl. Já si pamatuju, když jsem měl 206 CCčko červený, jsme měli v autokáru a já jsem takhle jel a přijel jsem k tančícímu domu, tam jsem přes most, dostal jsem červenou a tam stály ve 2 krajních pluzích stály 2 další 206 CC a já říkám, reklama. Tyjo, to je jak reklama, ty jsi takhle zajel mezi ně, koukám a ve obou seděly holky, že jo, mladý, prostě aha. holky, takový, ještě obě dvě byly docela vytuněný, evidentně to auto jako dostali od někoho, jasně. tím jako nechci nikoho schazovat, nebo takhle to prostě, tak se to děje, ale já jsem si v tu chvíli opravdu moc mužně nepřipadal a úplně chápu, pamatuješ si na Richarda Hammonda, jak testoval Micru CC, no, která byla jo, jo. ještě růžová a jezdil s pytlem na hlavě, já to chápu, jako to, ne, ale víte co, i když necháme stranou image, prostě ať se ano. každýmu líbí, co se mu líbí, teď jako Miata se taky říká, že je kadeřnický auto, že jo? Přesně. Ale tady jde o to, jak to auto funguje, nebo v tomhle případě spíš nefunguje. Mně je v podstatě jako celkem jedno, jestli to auto přesně je takový nebo makový, ale jako kabriolet, diesel, který má prostě jako špatně vyřešenou torzní tuhost, je prostě věc, která nefunguje a proto bych to nechtěl, protože já ve svých garáži mám auta, které fungují, které mě baví řídit. Ale já přesto na ten týden, kdy jsem měl Peugeot 206 CC, vzpomínám strašně rád. Protože v ten samý týden jsem měl ještě Opel Speedster. Ano, a to je přesně jako by ta druhá strana mince, to je ta úplně jako ten protipol a auto, který dává smysl. Který jako, sice do něj musíš jako líst po 4 a když vystoupíš a někdo se tě na něco zeptá, tak může říkat, co? Jo, ale přesně. Prostě budeš mít rohlík přes celý ksicht, protože máš tu sraženou páteř, no. protože ti to hrozně vytřese, ale to nakopanou, auto je takový, nakopanou kostryč, ale to auto prostě, to je Lotus v podstatě, že to funguje. Tak, já myslím, že krásně jsme přetáhli u nějakých zase 7 minut, to je tak akorát naše norma. Vážení posluchači a diváci, děkujeme za vaši přízeň, doufáme, že vás to zase dneska bavilo jako nás. Jo, a... je to strašně milý, Hanzi, já ti asi to minule říkám, že se loučili, že mi to strašně baví, jo. tak mám z toho fakt dobrý pocit, takže jestli vás to baví taky, tak jsme samozřejmě moc rádi. A napište nám, co byste chtěli dalšího, třeba z toho poskládáme zase nějaký téma příště. Určitě nám napište ty auta, které jste neměli prodávat, to myslím, že se jako pobavíte, nejenom vy, ale i vy, ostatní čtenáři. Ano, nejjednodušší samozřejmě psát do komentářů na YouTube, ale jinak můžete psát Honzovi na Instagram, mě případně taky na Meziplin nebo na Facebook, všude, kde budou odkazy na tenhle podcast. Super, moc vám děkuju, kdyby se někomu ještě válala ta zahrádka, halo, stará zahrádka ze 105, ze 120, halo, tady Honza Červenka, OK. Tak jo, díky a mějte Ale se. Ale děkuju, mějte se moc bezva a čau.